Vážení bratři a sestry, měli manželé takový malý domácí úkol na začátek našeho zamyšlení. Prosím, vzpomeňte si na svoji svatbu. Prosím, vzpomeňte si na přípravy k té svatbě. Jaké byly velkolepé. Nevěsty vždycky prožívají stres už rok před svatbou, mají svůj svatební deníček, svoje svatební webové stránky. Chlapi začínají být nervózní den před svatbou, kdy schánějí boty, kravatu a sako. Prosím vás, a jak taky přemýšlíme, prostě, koho tam pozveme, koho tam nepozveme, jak to bude vypadat. A vždycky, jak se mi to říkají ti snoubenci, tak se ptám, prosím vás, už jste to řekli mamince a tchyni? Ne, ještě ne. Tak počkejte ještě. Možná do toho budou chtít taky promluvit a bude to trošku jinak, než si přejete. I co se týká osazení vlastně těch svatebčanů. Moji milí, proč? Svatební hostina, to je setkání radosti. To je setkání vděčnosti. To je zakoušení blízkosti. Při přípravě právě snoubenců občas slyším, je, to je taková škoda, já jsem si tak moc přála, tak moc jsem si přál, aby tam byli tady tito lidi a oni nemůžou. Je mi to tak líto, mám k ním blízko, chtěla bych s něma prožívat svoje štěstí, svůj velký den. Když máme někoho rádi, když pro nás něco znamená, toužíme, aby s námi prožíval chvíle radosti a vděčnosti lásky. Není těžké unést svou bolest. Daleko těžší je prožívat radost, lásku a nemít to s kým sdílet. To je daleko těžší. Boží láska zve člověka na takovou hostinu, protože pro něho něco znamenáme. Bůh za nás dal život. My nejsme no name, nejsme mu lhostejní, nejsme pro něj číslo zdravotní pojišťovny. Jsme jeho život, jsme jeho chválou, jsme jeho láskou. Proto nás zve všechny. My ten přístup k tomu pozvání máme různý. Nemám čas. Bože, víš, kolik toho já mám? Víš, kolik mám práce, Bože? Kdybys mi radši přišel pomoct. Kolik já mám roboty? Pane Bože, ta druhá nechce se mi. Ale Pane Bože, já ti to nemůžu tak přímo říct, že se mi nechce. Musím to tak nějak zabalit, tak nějak šikovně. Ať to vypadá inteligentně. Ty Bože, já bych tak rád, ale víš, děti jsou nemocné. Já se celý necítím dobře. Je moc velké horko. Prší, je zima, auto mi nejede. Nemám deštník, papoušek přestal žrát. Pane Bože, já bych tak rád, ale fakt to prostě nejde. Snad budou stačit ty výmluvy. Snad nebudu muset ještě něco vymýšlet, snad to vezme. Milovaní, Boží lásce není smutno z toho, že nepřijmeme pozvání. To je naše svobodná vůle, naše svobodné rozhodnutí, ale z toho, že my potom pijeme z kaluží. A ještě to učíme své děti. A ještě je nutíme říkat, že je to úplně super, že je to úplně skvělé. Eucharistie je předchuť Boží svatební hostiny. Je pramen života. Není to odstátá, kvasící, zhnilá voda. Je to pramen života. Je pevným bodem ve zmatcích tohoto světa, o který se můžu opřít. Sice někdo namítne, tak dobře, hostina, ale nic moc, kousek chleba a trošku vína. Ještě to nevyjde na všechny, jenom ty u oltáře, co sedí pod obrazem. Mohlo by to být něco lepšího.
milovaní, ale velikost je v lásce, která je v chlebě a ve víně skryta. A ta velikost je tak velká, že s ní můžeme žít věčně.